lidi, vítáme vás u nového videa, dneska budeme mít ochutnávku zase s těma dvouma, co s náma byli. Takže Adam, Kuba. A dneska budeme otevírat tady ty, zatím tady ty otevřeme, ne. Já to otevřu. Ne, počkej, otevřeme zatím tady ty. Ne, tak tyhle to necháme nakonec? Jo, okay. Ukatek. Může je rozbalit. To můj kanál. Já rozbaluju druhý balík. Takže tady máme ještě pití, který rozbaluju já v druhý balík, jo? Takže lidi, koukejte, co jsem dostal, nějakýho ptak. A já mám nějakou zelenou. Nemáš špinavou prde. Ne. Kámo, já mám nějakýho pomeranče, nebo co to je? Já si myslím, že teď můžeme otevřít tady ty. No. Já tady tam každý to otvíráme jinak, já to otvírám jak čipsy třeba. Jak? Takhle. A že jsem to taky otevřel tahle. Aha. Já mám teda nejradši tyhle červený maliny. Já černý ostružený. Takže já mám toho černou ostruženou. Červená. Malina. Lidi, já mám burger! Víš o tom, že bulky musí být stejný, a ne černá a červená. Takže to byl možná tak plesnivý burger. Je, lidi, sorry. Kolik byste lidi dali těm bonbonům z 10? Já 10. Napište nám to do komentářů. Ochutnejte. Nám. Nám, že to pitíčko nemůžeme zapomenout. Doufám, že to bylo dobrý, lidi. Teď ochutnejte tady to. A šašalík. Si vezmu jednu ostružinu. Ta ostružina taky neuškodní, ale mně přijde, že lepší jsou ty maliny, ale samozřejmě každý má jiný názor. No lidi, já si myslím, že to asi nezatočíme celý, takže si myslím, že asi čau. Kuba se loučí a Adam čus.